Chtěla bych vám představit děti našeho dramatického souboru Jednička, které se podílejí v nahrávání hudebního CD s názvem Vánoce na jedničku. Nyní bych chtěla předat slovo paní Alici Pospíšilové, která je autorkou hudby našeho CD. Na skládání písniček pro jedničku mě hlavně baví to, že ta práce je pokaždé na jiné téma, pokaždé má jinou atmosféru. Napsat hudbu k CDčku na vánoční téma bylo pro mě něco nového a bylo to pro mě také jako velmi zajímavá zkušenost. Součástí vánočního CD je i buklet s texty písní a obrázky z celoškolní soutěže výtvarné s vánoční tématikou. Hlavním solistou našeho hudebního CD je Honza Richta, muzikálový zpěvák, který bohužel dnes nemohl přijet, ale máme tady Barunku Kovaříkovou, Natálku Dočkovou, Anešku Krejčí, Haničku Drátkovou, Mirečka Drátka, Natálku Bartošíkovou, Katku Romanskou, Sašku Balovou, Alenku Makajovou, Verču Zpěvákovou, Zuzanku Kodrlovou a Kamila Cejrka. CDčko je také provázeno mluveným slovem, které přednesl pan František Krejčí a Aneška Krejčí s Haničkou Drátkovou. Režie se jako tradičně ujal pan Martin Henč, technické záležitosti vybavil pan Zbigněk Hubka. Celé CDčko bylo natočeno v nahrávacím studiu v Rymařově pod vedením Petra Laškovky. A nyní prosíme naši paní ředitelku, aby nám pokřtila naše vánoční CD. Tak, tohoto úkolu se zhostím nesmírně ráda, zvlášť tímhle speciální šampaňský. Poprosím paní Pospíšilovou, pojďme na to společně. Tak, teď, ať máte úspěch, ať to je jedno z dalších dlouhé řady CDček.